Dobrý den. Dnes jsem navštívil puškaře, se kterým spolupracuji 2 roky. Pro mé zákazníky montuje a nastřeluje. Dnes vám představí nejlepší montáž k digitálnímu zaměřovači Yukon Photon. Já jsem dělal několik let, nebo já nevím, mnoho let vedoucího prodejny, že jo, kde jsem montoval spoustu zbraní a spoustu montáží. A když přišel výrobek Yukon, noční vidění, tak jsme na to scháněli dobrý montáže a od Kozaku sice jsou dobrý, ale nebylo to správný a sehnali jsme tuhle montáž, která má prodloužení, pasuje na všechny české zbraně a taky se dělá montáž i na 527 a ta je prostě taky vysunutá, aby když to namontujete na flintu, tak jste měli přesně u oka, jako když tam máte puškolet optiku. No, tohle ta montáž, ta je na všechny typy českých kulovnic, jo, a je pevná, je ocelová, je prostě na ní záruka, dá se říct, doživotní, a ty kroužky jsou tak perfektně udělané, že když ji dáte jak na puškohled, tak i na Yukona, tak nemačkaj ten puškohled, jsou přesně honovaný tak, že tam pasují, a když sundáte po 5 letech tu montáž z puškohledu, tak vidíte, jenom utřete hadříkem a jak na puškohledu, tak na tom Yukonu nevidíte obtisknutý kroužky. Je to tak precizně vyrobená montáž. Tato montáž je na ty vrtulky, na utažení, takže perfektně sedí v rybině. Zaaretujete. Můžete jít nastřelovat. Nastřelíte, většinou nastřelíme na 3 rány a tento nástřel sedí, že s tím už několik let nemusíte vůbec nic dělat. Když se ke zbrani a k puškoledu chováte tak, jak se sluší a patří, že nikde nepraštíte, netlučete, tak se tato montáž nehne. Sedí to opravdu v rybinách a v těch kroužkách taky.